Ahoj, ahoj, vítám vás u prvního dílu Minecraft celosvětový. Mod 1.9, jsem se zapomněl zmílit. Tahle mapa je speciálně pro vás, jsem ji vytvořil. Můžu vám říct, že jsem tady přeinstaloval programy, takže je možné, že můžeme najít nějaký dům. Na tyhle mapy jsem se díval, lepší je tady Git. Znám takové dobré místo, ale musíme si natěžit hlínu. Nevím, jestli tam bude nějaký dům, jak jsem vám říkal, instaloval jsem nějaké programy. No to modě je možné, že se to hodně bude sekat, protože nevím, kdy to vyšlo, asi před týdnem, tento mod. Vypadá to tu, že... Jo, vlček. Víte, jak jsem vám říkal, domy, dům. Nejsou to NPC vesničky, obyčejný dům, stavěný ze dřeva. To vyznačuje, že to je fakt ten program, to se to někdy stává. Jestli dobře počítám, tak 23 kostiček. Tak se podíváme, co tu je. Redstone. Kamenné prostě. Sazeničky nějaké. Knížka. Hlína. Jdeme se podívat do. Myslím, že jsem se tu díval dobře. A je tu důl. Je tu důl. Tak se jdeme podívat na důl. To je jaskyně nebo co? Nebo to? Vypadá to, že tam někdo kopal dál. Ještě to nevím, je tam mlha. Myslím, jestli počítám dobře, je to jaskyně. Trošku se bojím. Dal jsem si míru milovnou, takže to znamená, že to nejsou zombíky. Pak je normální. Lehká, to je nejlehčí a těžká je nejtěžší. Míru milovná je bez. Podíváme, jestli tady jsou nějaké schodky dolů. Jo, jsou. Trošku se bojím. Ne, že bych byl sráb, ale tohle je docela... Tady láva? Jsem nevěděl. Hustý. Tak to tu prozkoumáme. Snad se tomu nestratím. Ale ne, jsou tu torče, takže poznám, kde jsem. Sakra. Trošku jsou tu lagy. Trošku se bojím. Tam tež něco musí být. Kež bych měl portál. Kež bych měl diamanty. Jdem dole, není tu nic. Nalezení. To je láva. No, najdeme něco vzácného. No, nebudeme to tu riskovat. Radši jdeme trošku nahoru. Nechci se pozabíjet. V lávě zrovna. Tam tak jasně něco bude. Já se tam i hned podívat. Pak si to spravím. To tady nebylo takové. Jdeme. Ježišmarja, to jsou lagy. Redstone. Ne. No, skvěle. Tak to se fakt povedlo. Nevadí, musím se dostat zpátky k domečku. Jo. Proklínám tuto hru. Tak trošku. Hop. Takže už bychom něco mohli začít dělat. Sakra. No, to je skvělý. Takže něco mám k tomu teďka povídat. Tahle hra je docela těžká. Teďka se vám to hodně bude
sekat, protože před týdnem vyšel nový mod, jak jsem vám to říkal. A natočil jsem ještě Beyblade videa, 2, což jste ještě asi neviděli. Druhý je Beyblade Děti útok nebo něco takého. A druhá, teď si nemůžu vzpomenout, ale to nevadí. Tak to bude se začít dělat už. Tak jdeme se podívat nahoru. Možná tam něco bude. Schválně. Ne, nic to není. Tady si něco můžeme dát. Trbu? Nic. Železo 40. Něco si postavíme z tohohle. Co bychom si z toho jen tak mohli postavit? Přemýšlím. Že bychom našli další dungeon. Tady tež něco. Pustý. Že bychom si postavili nějaký baráček. Nemám cobblestone. Můžu trošku natěžit. Tak. Tady trošku sejdeme. A teď natěžíme si tu cobblestone. Tak. Stavíme si takový baráček. Tady je málo místa. Je tady. Trošku si to tu upravím. Tak. Opravdu bych vám radil, nainstalujte si žádné programy do toho Minecraftu, maximálně Java a WinRAR. Sakra, krumpaš mi došel. Kurde, no. Tohle nám bude stačit. 24 a 38, no. Jak si s tím vystačíme. Teďka, co jsem to chtěl, baráček. Tady je takový hodný místo, tady bychom to mohli zadělat hlínou. Hop. Hej, nepadaj hlíno. Pěkně snad bude stačit. Nám to vystačí. V dalším díle uvidíte, jak ten baráček dostavím. Nebo už bude postavený, aby vás překvapil. Tak ahoj!